Inspirací byla tibetská kniha mrtvých a je to vlastně o tom, co se s člověkem děje po smrti, tak jak si to představují Tibetané. A pro nás je to taková krásná práce o zadumání, zahloubání se, o společně prožitém čase. V tomto případě se bude jednat o život, bytí mojí duše. Tady, když přijde tibetský mnich, tak je to opravdový tibetský mnich, který bude hrát na opravdovou tibetskou troubu a bude říkat opravdové tibetské mantry. Myslím, že to bude docela podíváno. Čekají vás velký strašáci, 50členný orchestr. A můžeš? A zvedáme! A ty to vidíš, Vicky, tohle jakoby dělají s tebou, jo? Jako to je... Jsem nadšená ze spolupráce s divadlem Kvel. Oni pracují s obrovskýma loutkama, s velkýma maskama, s ohnivýma loutkama, což je taková specialita jejich. Tak se strašně těším na propojení s nima. Přijďte se podívat, poslechnout si a zažít na vlastní kůži, co to je bardo. Budu potřebovat já osobně, jako duše moje, bude potřebovat pomoc při výběru vhodných rodičů, nejlépe k poslední mojí inkarnaci. 29. listopadu v 7 hodin do Metropolitního divadla, dřívějšího divadla Millennium. Pojďte do toho se mnou, pojďte do toho s námi. 29. listopadu od 7 hodin, Metropolitní divadlo, premiéra Bardo Tedou.